Dobré ráno, je 9 hodin, slyšíte ty cikády za mnou. My jsme se vyspali, zase tvrdě úplně totálka a jedeme si podívat k jezeru, doufám, a potom do Mostaru, zase zpátky do Bosny. Tak snad se nedržíme zase hodinu na hranicích jako včera a předevčírem. Tak jsme si zaplatili vstup, aby jsme se dostali k Modrému jezeru. Tamhle je hrad, v dálce, tam bychom se taky měli dostat, ale docela nám to narušuje časový plány. Pěkný takový skaliska tady. Tady to smrdí čuránkama. To je blbý pro tebe, víc? Máš strach, víc? Ale takhle to je, jsem chráněná, víš? Za velkou bariéru. Velkou bariéru, přesně tak. Tak kdyby se někdo vykláněl. Tak tam mi to nehadí. Tady procházíme, ztratili jsme matku. Dobrý, už jsme ji nešli. Ale teda začíná být opravdu výhnička. Klobouk mi docela překáží. Mě rodiče utekli tamhle dolů a já se tam bojím, tam je už vejška. Tady kutložky pro bezděláčky. Tady stůj, tati, tady stůj. Mamka mi dala před chvilkou super radu, že nemám koukat pod nohy, když se bojím. Já mám bota kamínky, to není dobrá bota na tohle, já jsem nevěděla, že tohle bude podnikat. A víte, co je nejhorší na tady cestě dolů, která už trvá asi 10 minut, to potom půjdeme ještě nahoru, což ty boho, ty boho. To je video, pozdrav. Jak nahrát? Já nejdu au nahrát! No, ještě takový kus, ale tam se všechno jsme sešli. Není to moc vidět, tamhle je hrad, na který teda nepůjdem, absolutně ne. Koukám, že rodiče tam dole potkla nějaký Čechy. A všechny to aspoň pouká. Rodiče se chtějí evidentně vykoupat. A já nevím, no. Stojí to za to. Jo, super, aspoň jsou dva ostružinky. Jej. Aha, tak jaké tady ostružinky. Máme blázen. Nevím, jestli to vidíte, ale tady, tady ta tečka, to je moje matka, která si tam koupe. Nevím, kde vzala plavky, snad nešla nahá, jsou tu lidi. Ty jdeš do vody, tati? Ty jdeš do vody? Proč jsi se chtěl koupat? Ok, tak jenom update k tomu, co jsem říkala předtím, našla jsem tady mamky podprsenku, to znamená, že tam opravdu po potvrzení od tečky šla nahatá, takže... Teď jsem tady viděla plout nějakou užovku nebo něco prostě hadovitýho. Zalezla to mezi kameny, nestihla jsem to natočit, ale asi jsem si nějak rozmyslela. 341 metrů nad mořem. 341 metrů, tak jsme sklesli asi o 150. Ale rozmyslela jsem si to, nejdu dovnitř. Možná jenom nohy tamhle. Takže tady to všechno, jsme slezli, tady zapomněla jsem ještě tam takhle byly. Takhle cesty, takhle, potom tohle, až tamhle dole. Až tamhle dole, tady lidi plavou. 140 metrů. Fuj. 140 výškových metrů, až jdeme nahoru. A rodiče ještě tamhle jako. A jo, já v podstatě nevím lepší nápad, co dělat ve 33 stupních ve stínu, než si to šlapat takhle do schodů, tamhle na hrad s chorvatskou vlajkou, kterou bych nejradši si udělala stín a zůstala pod ním. Když já jsem ve stínu, vlastně křípnutí. Je takový vedro, že se mi v batohu roztopily žvejkačky. Jamka. Tak já nevím, co to za to stálo. Je to polorozbořená tvrz. Chuj. Svačina, ukradli jsme někomu na zahradě, žlutý fík. A že bychom si dali i opunci. Bez toho musíme kupovat jídlo tady. Ty jo. Ok, nesejte na opunci, já myslím, že to je vidět, ale mám v prstech hromadu malinkých budláčků.
fakt dobrý. Pouť. Bosňanská. Ne, to k tomu... Ještě ty pejskové. A kolotoče. Hrad. Co? Takovýhle už nevidíš u nás. Malinko vyjíždíme do Mostaru. To zrovna jsme zjeli v části, kde to není moc vidět. A do toho ta hudba. Je tamhle. To je poslední bod dneska našeho programu, pak přejezd. Taková platanová alej. Hele, blížíme se k Mostu. Jsme ve starém centru. Všude se to parkuje. Nevím, jestli to je úplně pohodlný, ale je to zajímavý. Ve stínu. Hezky, hezky. Wow. Wow. Tamhle z toho má špatně. Ten kluk, co tam sedí. Jestli to je plavčík, nebo co to má být. Ale je na tom vysokém mostu. A mě je z toho úplně blbě. Ale buď skákat. Mě je z toho blbě, doufám, že nebude skákat. Ještě tady jsou tady ty zarážky, protože to klouže jak blázen, tamhle ten most. A tamhle se lidi koupou. To je druhá strana, hromada restaurací, lidi přecházejí přes Karlák. Je čičinka. To jsou hezký s pávama. Jo. Tady mají takových nádherných náušnic. Tak to tepou vedla hnedka. Jasně. Wow. Wow. Jako uznám, že to je krásný, ale chodí se potom tak stupidně. Au. Tak naše první typické jídlo v restauraci dokonce. Tady to je národní talíř, který obsahuje od... co tam všechno bylo? Čivapčišiši? Potom... Holubci jsou tam. Ano. Je tam to moje, co jsem chtěl. Ten... Džuvač nebo durak? Džuvač. Tam bylo. Jo. Ajvar tady, no prostě... Je to na ochutnávku úplně přesně, to jsme se objednali s tátou a máma. Sama pro sebe. Máma bude největší dneska žrout, ta si dala pro boha se hranolkama, tady to všechno. A přitom to má vlastnější než my. Tak to nechápu, přitom tam má víc jídla, ale to jsou všechno hranolky. Ale má ty čipsy tady. Bez čipsy máš tady národní jídlo. Tady to voní a takový hrad krásný tu je. Celkově ta Bosna by normálně možná i stála za to, za samostatnou návštěvu. Ale to si asi budu říkat v každý tý zemi. Protože i Chorvatsko, i Slovinsko by stálo za samostatnou návštěvu. Jsme zmatený. Před chvilkou nás vítali v Srbsku. Tady byla srbská vlajka. Už to přestává být vtipný. Mám pocit, že ještě bychom měli být v Bosně a Hercegovině. Podle mapy jsme ještě v Bosně a Hercegovině. To je, sejme ten kamion, já už to vidím. Čau, holky, čau. Jaký pasačka tam šla. Zase dobrá hlavní silnička. Ajajajajaj, bacha. Hlavní tah na Černou horu. A už to zase chudne, bych řekla. Tahle oblast, ale projížděli jsme fakt zazobanou oblast. Jsme se dostali do nějakého dalšího města, který zase naopak vypadá, jako by jsme byli v Srbsku. Nebo... Prostě tady je všechno v azbuce. Najednou prostě cvak, blik, ještě furt jsme v Bosně, připomínám, ale už je tady všechno popsané v azbuce. Dobře, tak tady to byla angličtina, že jo? Kde? Dobře, dobře, tak ne všechno je... Není, počkej. Tady to je... Hnedka ti ukážu, až ten na nás vyskočí. A v restauracích a všechno. Tamhle máš. Montenegro bylo v azbuce. Frizírský salon.
No, tak vidíš. To tam neslyšel. No. Prostě teďka, co, kde to jsme? A ještě to navíc vypadá postkomunisticky. Nikší. Ší. No. Na prvním místě azbuka tady. Tradice pokračuje, tohle je tady cesta na hranice, na Černou horu, taky je docela dobrá. Za chvilku jsme hoře. Za chvilku budeme v Černé hoře. My jdeme tam přes smetiště. No i smetiště. Co to je? To je... jsou cihly. To oni zbourali na nějaký starý baráky a postaví tam nový. Takže to je smetiště. Ne, to je cihliště. Jako krásný, no. Takhle likvidují odpad před jezerem. Nepostříkám, jo? Jo. Jsi nepostříkal? Tak už tady stojíme hodinu. Už nám to přišla nějaká paní umývat sklo, asi chce euro. A bože, ty hraniční přechody prostě strašně trvají. Z nějakého důvodu. Takováhle cesta. Ještě ji nestihla si udělat. Když sem příště pojedem, tak už tady bude kuloťák. No, dneska nám to úplně nepřeje. Krom toho, že jsme strávali 2 hodiny na hranicích, kde byly úplný pošuci a probírali každýho zvlášť, vykládali nákladňáky, úplně všechno, to jsem nezažila, takhle dlouhou kontrolu. A můžeme být vlastně rádi, že máme ten šengenský prostor a všechno to ten pohyb je tak v pohodě, protože tohle bylo otřesný, lidi tam předbíhali, nedalo se tam vylézt potom ani 2 kontroly, že jo, na každý té hranici, na té, co byla z Bosny do Černý hory, tak ta byla fakt naprosto nehorázně příšerná. 2 hodiny zabitýho času a jako co z toho? Nic, jako my jsme si nic nevezli, nic jako neprostlili. Dělal tam důležitýho na nás, vytáhl všechno, chtěl vytáhnout, všechny papíry, techničáky a podobně. No nic, každopádně na tom jsme se zasekli, pak netka byla úplně rozdělaná silnice, kde se dalo jezdit 20 km maximálně, i když bylo povolených 10, dokonce to tam i policajti kontrolovali. No a aby toho nebylo málo, tak jsme ještě vychytali 2 nákladňáky a prostě v takových zatáčkách, kde prostě člověk si to úplně netroufnul. Jednou táta zkusil zariskovat a když mu jakože v nákladňák bliknul, že má, jako má prostor a že může předjíždět, tak nás to málem stálo život ve svým podstatě, když to trošičku přeženu. Naštěstí jako bylo to docela těsný, zase nebyla to vůbec příjemná situace, protože taťka jakoby vyjel a už tam něco jelo z protisměru a mělo štěstí, že to stihnul ještě jakoby zacovat zpátky za ten nákladňák, jo. Ale prostě celkově už máme půl hodiny zpoždění, měli jsme být už před půl hodinou na, jakoby, na cestě blíž k tomu našemu ubytování, tak snad dorazíme, aspoň dorazíme. Přeba podívej ty kameny všude. Wow. Tohle to ještě nebyla 360. To ještě nebyla, to byla ta 360. Už jsem již zažil. Jo, zažil jsem. Jsme v té Makedonii zažili větší. S Makedonii se ještě v životě nebyl, tak si nevymyšlej. Kde jsme to byli? Teďka na Majorce. Na Majorce, jo. Tam to bude 360. Tady je hezký les. Krásný, hlavně vetně, krásný. Jak u baby Agit, jo. Baby. Tady je tma jak pytli. Je 10:45. My jedeme v Černý hoře, kde je černá tma. Co, proto je to Černá hora? Tady nikdo, všichni připadají, my jsme ztracený tady, tomhle s tom. Ten Holanděn taky zablouží. No jasně. A... ty jsi nešel na záležit. No prostě. Já nevím. Ale... je... asi se hodně bojí, jde Montenegro, pomalu. Montenegro, to je moda. Je místňák, jo? Místňák a bojí se. Místňáku, asi má důvod. Asi ví, že tady můžu vyskočit. Pumy, jak tady viděla máma. No když jsem otočil, tak takový pocit jsem měla pumu. Viděla, říkala, ježišmane. Ještě tak látně, tak člověk udělal krok, kam ty... šel po silnici černý pes, to těší. Taková drobná ukázka naší cesty. Takhle nějak to vypadá na navigaci. Už 5 minut jdeme v tunelu. Přesně tak. Takový creepy. Ale tam je možná konec. Že? Jo, konec tunelu. Světla na konci tunelu. Nakonec jsme dorazili na ubytování.
Jako.